Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude o postavě typu rovný útlý sloup. No a protože ji vlastním sama, tak se můžete podívat, jak taková postava vypadá. Nemusím vám tady dávat příliš obrázku, protože je to jasné. Není tam až taková velká definice nebo rozdíl pasu a boku. Ramena jsou v takové té línii buď trošku širší, anebo rovnější, každopádně jsou definovaná ta ramena, nejsou dokulatá. Takhle poznáte rovný útlý sloup, většinou dlouhé ruce, dlouhé nohy. Ano, je to ta modelkovská postava, každopádně i tyto typy žen mají určité nárazy, kdy to nevypadá na nich úplně dobře a to se za chvilku ukážeme, protože když máte určitou výšku, tak si zase nemůžete dovolovat úplně ty délky, které mohou ženy, které jsou třeba drobnějších postav. Takže, milé ženy, ano, jste útlý sloup, velká výhra v tom, že v tom oblečení můžete experimentovat. Každopádně již teď vám řeknu pár triků a tipů, které vám rozhodně buď budou nebo nebudou slušet. Pokud volíte mezi pružným materiálem a pevným materiálem, vyberte se vždy ten pevný. Protože tím, že máme mírnou absenci křivek, tak ty pružné materiály, které právě vypadají krásně na tvarovaných ženách, tak na nás prostě nebudou vypadat tak dobře. Ano, můžete je nosit, pokud jste štíhlá, proč ne? Ale prostě ty materiály, které mají pevnou strukturu, na vás budou jednoduše lepší. Jak jsem již říkala, můžete si dovolit téměř cokoliv, takže i oversize na vás bude prostě vypadat dobře. Každopádně, když se budeme bavit o tom, že chcete ukázat svoji postavu a chcete ji ukázat v tom nejlepším světle, volte vždy definovaná ramena, klopy a trošičku styl a lásako, protože to na vás prostě vypadá báječně. Můžete si užívat i takzvané fazony s dvouřadým zapínáním, to znamená toto je přesně pro vás a budete v tom absolutně neodolatelná, protože právě vaše dlouhé štíhlé nohy a ten rovný pás, který se vlastně vytvaruje, ale za pomocí těch knoflíčků, bude prostě famózní. Vy jste přítelem všech opasků a všech přeseků v oblasti pasu, protože ty vám trošičku pomůžou vydefinovat postavu a budou na vás vypadat prostě dobře. Můžete si také dovolit třeba například kabáty, které jsou asymetrické a jsou lehce do A, kdy se vytvoří iluze právě toho zadečku a iluze té přesýpací hodiny a právě definovaná ramena vám vytvoří tu siluetku. Co však vůbec nedoporučuji a co je pro vás takzvaně zakázáno, zvlášť když jste opravdu té vysoké postavy, tak jsou kabáty, které sahají tak do poloviny stehen. Ono totiž tím, že máte dlouhé nohy, tak se vám postava rozdělí na dvě poloviny a to je to, co příliš nechceme. Jedinou výjimkou by bylo, kdybyste zvolila podobnou barevnost kalhot ve spodní části, pak by se stal takzvaný total look, to znamená stejná barva od hlavy až k patě a naopak to útlým sloupům svědčí. Já věřím, že jsem vám pomohla se vybrat ten správný kabát nebo minimálně ukázala, že prostě vy a kabáty jsou absolutně sehraná dvojce a bych řekla, že mnohem lepší než bundy, protože právě vám sluší pevné materiály, pevné struktury a definovaná ramena, které vás vynesou do výšky a do oblak a dokážou vám vytvořit právě tu postavu ještě zajímavější a takovou opravdu výjimečnou pro okolí, protože ne každý má váš typ postavy, tak toho využijte a zvolte si
střih právě pro vás. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště.